šach. Dám ti mat za 3 tahy. Jo, to určitě. Jeden. Dva. 3. Tak i tohle jsme měli vidět, synku. Co je to za knihu? Cizí básník, jo. Každý vraždí, co má rád, a každý vraždí. Leč zde hořký pohled zabíjí, tam sladká vraždí řeč. Zbabělec vraždí pouhým polibkem. Statečný ten bere meč. Nemere! Máš návštěvu. Jsem tu už mnoho let, pane. Přijal jsem někdy návštěvu? To jsem jí řekl. Chtěla, ať jí ohlásím jménem. Jakým? Eishan. Musela jsem tě vidět. Nepřišla jsem, abys mi odpustil. To, co jsem udělala, odpustit nejde. Udělala jsem hroznou věc. Emre... Co manžel? Džengis. Emre... Četl jsem o tom. Jak se má ten? Jmenuje se váš syn Džan? Emre, já ti... Stichni. Neříkej už ani slovo, prosím. Nevyprávěj mi už žádné lži. Víš proč? Věřil bych ti, kdyby ses mi potom všem podívala do očí a řekla, že mě miluješ. Budu sice vědět, že to není pravda, ale i tak ti to budu věřit. Proto, jestli jsi mě byť na jedinou malou chvíli milovala, tak mlč. Každý vraždí, co má rád, ba každý vraždí, leč zde hořský pohled zabíjí,
tam sladká vraždí řeč. Zbabělec vraždí polibkem. Statečný ten bere meč. Někdo zabíjí, když je star, a někdo za mladá. Zde rozkoš, tam zase zlatý spár svou oběť popadá. Tam nůž, tak mrtvý schladne dřív, z milosti ti ránu dá. Ten málo, ten příliš miluje, tam prodá, koupí zde. V tom při zločinu bouří pláč, ten zase slzí nenajde. Ač vraždí každý, co má rád, ne každý na smrt jde. Kypr 2009.